Stejně jako loni, i v letošním ročníku spojuje všechny 3 publikace nominované v kategorii Litera nadačního fondu IOCB Tech za naučnou literaturu jedna společná vlastnost. V letošním roce je to mezioborovost, nebo spíš mnohooborovost, díky které jejich autoři mohou uvádět čtenáře do své problematiky novým, zajímavým a objevným způsobem. První nominovanou knihou je monografie filozofa Ivana Blechy Dávné znění, klopítání s Gustavem Mahlerem. Je to úplně první takhle rozsáhlá monografie o tomto hudebním skladateli, původem z Moravy, který ale působil většinu svého života ve Vídni, napsaná v českém jazyce, a je to tedy určité splacení dluhu naší odborné veřejnosti. Díky svému odbornému školení, filozofickému, autor nenahlíží na Mahlerovu hudbu jenom z pohledu muzikologického, ale také z pohledu kulturní historie a zejména z pohledu filozofie. To znamená, že ji interpretuje v kontextu nejenom soudobé filozofie, ale také filozofických směrů velmi dávných, anebo naopak pozdějších. Tento přístup je velmi dobře odůvodněný, protože sám Mahler chápal svoji hudbu jako jistý filozofický pohled na svět, filozofickou výpověď o světě a tímto způsobem o ní uvažoval. Druhá nominovaná kniha s trochu záhadným názvem Hinterland od autorského kolektivu Petra Pokorného a Petra Šídy a jejich spolupracovníků nás uvádí do archeologie severočeských pískovcových krajin. Pohledem mnoha různých vědeckých disciplín, archeologie, botaniky, geologie a tak dále, ukazuje čtenáři, že to, co chápeme jako přírodní prostředí, které je neměněné, které je tady už od dávnověku a nic se s ním neděje, tedy přírodní prostředí pískovcových krajin, pískovcových skalních měst, se vlastně poměrně výrazně proměňovalo během své historie, a to nejenom působením přírodních podmínek, ale také působením člověka. A tyto proměny jsou vlastně zapsány přímo v té krajině, v jejich různých sedimentech a tvarech. Autoři na základě toho argumentují, že bychom měli na tyto krajiny nahlížet trošku jinak a měli bychom také trochu jinak uvažovat o péči o nich a o jejich ochraně. A poslední nominovanou knihou je monografie literárního a kulturního historika Martina C. Putny Oni poslední Římané. Taky tahle ta kniha nás vezme na cestu. Tentokrát na cestu po Středozemí, po všech jeho různých krajinách, a to v prvních 500 letech našeho letopočtu. Seznámí nás s autory a mysliteli křesťanskými i pohanskými, známými i neznámými, pravověrnými i poněkud heretickými, ukáže nám jejich dílo. U těch známějších, jako je třeba Origenes, Plutarchos nebo Marcus Aurelius, nemusí čtenáři říkat, o koho jde, ale je tam obsaženo i dílo mnoha vlastně do dneška neznámých autorů, neznámých mimo jiné, protože autor Martin C. Putna je první, který vůbec jejich práce do češtiny přeložil. Tahle cesta je velice napínavá, má mnoho různých zákrut a odboček a autor nás při ní přesvědčuje o tom, že tohoto období, o kterém pojednává, období prvních 500 let našeho letopočtu, které jsme zvyklí vnímat prizmatem takové už letité fráze doba úpadku a zániku říše římské, je mnohem zajímavější a pestřejší, než jsme si mysleli, a navrhuje, že bychom místo o zániku a úpadku měli uvažovat o době transformace.